teda tady. Není na co vybrat si místo v prostřed řady, která je plná. To je Lucie Koňaříková, to je. Dobré odpoledne, vítám vás na dalším bloku expertů a zdravím také všechny, kteří nás sledují zase s vzdáleným přístupem přes stream. Po minulém týdnu, kdy jsme se trošku dostali transdisciplinárně mimo to jádro oboru informační studia a knihovnictví, tak tento týden zase střídáme ty polohy přítomnosti nebo menší přítomnosti oborového jádra v přednáškách a ta dnešní přednáška bude hodně oborová, protože jsem moc ráda, že mezi námi mohu přivítat paní magistru Lenku Meixnerovou z Národní lékařské knihovny, která vlastně pracuje jako náměstkyně pro fondy, pro jejich doplňování, revizi a zpřístupňování a o informačních zdrojích, které se týkají lékařských oborů, bude ta její dnešní přednáška. Tady ta přednáška by vlastně měla být pro vás takovým motivačním hybatelem, protože paní magistra Meixnerová vlastně představuje tu možnou cestu knihovníka v profesi, která je napůl knihovnická a napůl tak trošku neknihovnická, protože knihovník v Národní lékařské knihovně určitě by měl znát nejenom oborové věci, ale také to, co se týká lékařství. O tom, jak tuto provazbu dělat a jak to všechno řešit v tom reálném prostředí této knihovny, vám určitě paní kolegyně popovídá. Takže přeju vám, aby se vám přednáška líbila a doufám, že bude v diskuse, protože tohle téma je opravdu naše oborové, tak věřím, že vás zaujme a že budete mít na co se ptát. Předávám slovo paní magistře a užijte si přednášku. Tak jo, já děkuju za pozvání. A ještě já bych trošku se uvedla více, takže já jsem absolventkou UISKu Filozofické fakulty na Univerzitě Karlově a v Národní lékařské knihovně pracuji asi od roku 1994 a to na různých pozicích. Nyní teda na pozici náměstkyně odboru doplňování, zpracování a správy fondu. Knihovnictví mě zajímá v celé šíři, takže kromě vlastní práce působím také jako expertní poradce v expertní radě centrálního portálu knihoven a v oborové radě Czech eLibu a zároveň jsem předsedkyní pražské regionální organizace SCIP. A teď nevím. Jo, už to jde. Úvodem vám řeknu něco o Národní lékařské knihovně. Národní lékařská knihovna teda je ústřední specializovanou knihovnou, je organizační složkou státu a jejím zřizovatelem je Ministerstvo zdravotnictví České republiky. Ten vznik není úplně jistý, nebo my někdy sami nevíme, který rok máme udávat, ale já se domnívám, že nejpřesnější je rok 1931, kdy vzniká ústřední knihovna a čítárna československých lékařů a mediků, pro kterou byl postaven dům na Praze 2 na Sokolské 31. A tato knihovna vlastně vznikla sloučením několika knihoven, a to knihoven mladé generace lékařů, spolku československých mediků, lékařské knihovny, ministerstva školství a národní osvěty a společnosti pro potlačování pohlavních chorob. Bohužel po revoluci byl dům Sokolská 31 v restitucích vrácen České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně a knihovna se najednou ocitla v pronájmu, a vlastně v pronájmu jako v celé budově. Protože ten pronájem v centru Prahy nebyl utahnutelný, tak nám vlastně ministerstvo zdravotnictví přidělilo protější budovu, takže nyní sídlíme v Sokolské 54, ale ta budova byla menší a nevešli jsme se tam, takže stále v Sokolské 31 pronajímáme si vlastně asi 3 patra a zejména je tam čítárna, která už vlastně jako čítárna byla stavěna a sklad knih.
Mezi základní činnosti naší instituce určitě patří poskytování knihovnicko-informačních služeb pro obor lékařství a zdravotnictví. Budujeme knižní a časopisecké fondy a sbírky z oboru lékařství a zdravotnictví. Vytváříme bibliografii Amerika Čekoslovaka. Překládáme americký thesaurus Medical Subject Headings. Budujeme digitální knihovnu NLK, provozujeme portál Medvik. Poskytujeme celoživotní vzdělávání, vytváříme metodiky, statistiky, máme i publikační a výzkumnou činnost, jsme dokumentačním centrem Světové zdravotnické organizace a máme a spravujeme zdravotnické muzeum. Co se týká vlastních fondů a sbírek, tak máme přibližně 423 tisíc knihovných jednotek umístěných v 8 depozitářích. Vlastně ty prostory, to je asi jedna z věcí, která nás nejvíce trápí, takže máme depozitáře nejenom v Praze, ale i po celé České republice. V současné době teda využíváme depozitáře na Sokolské 54, Sokolská 31, Sokolská 29, na Ministerstvu zdravotnictví, v Zdravotnickém muzeu, které se nachází za budovou Sokolská 54 a mimo Prahu je to Jenštejn, Hředle u Plzně a v Mostě. Kromě těch knižních sbírek máme i tedy soubory fondů a podsbírek předmětů muzejní povahy. Budujeme celou řadu fondů a sbírek, já vám to nebudu všechno vyjmenovávat, to si pak když tak můžete někde přečíst, to byste stejně hnedka zapomněli. Tady jenom pro ukázku, abyste viděli, co třeba obsahuje naše zdravotnické muzeum. Myslím si, že ty sbírky máme velice pěkné. My nemáme vlastní výstavní prostory, ale podílíme se na řadě významných výstav. Co se týká informačních zdrojů, které vytváříme v naší instituci, tak považujeme dva zdroje za nejvýznamnější. Jednak je to bibliografie Medika Čekoslovaka a český překlad amerického tezauru Medical Subject Headings. A já bych vám vlastně tady v té přednášce chtěla o těch dvou zdrojích mluvit nejvíc. Dále pak vytváříme digitální knihovnu, vytváříme jmenné autority z oboru lékařství a zdravotnictví. Jsme teda, jak jsem říkala, už tím dokumentačním centrem VHO a máme zdravotnické muzeum. Budujeme portál Medvik a portál Medvik je vlastně ten přístupový bod k našim informačním zdrojům. Vlastně všechny informační zdroje, které vytváříme, tak přes portál Medvik se k ním dostanete. Jedinou výjimkou jsou některé ty muzejní sbírky, které nelze zpracovávat klasicky podle knihovnických standardů a musíme zpracovávat podle muzejních standardů a tam využíváme systém DEMUS, který v současné době nemáme namapovaný do portálu Medvik, ale doufám, že se nám to v budoucnosti někdy podaří. Portál Medvik je vlastní softwarové řešení naší knihovny. Proč jsme si vlastně vlastní to softwarové řešení začali vytvářet? Souviselo to s tím, že z těch nabízených komerčních produktů nám žádný úplně nevyhovoval. To vlastní řešení znamená například to, že tam máme plně integrovaný Thesaurus Mesh a umíme s ním mnohem lépe pracovat než třeba komerční produkty. Pro naše uživatele jsme připravili i různé kolekce, což vidíte tam vpravo, takže například je možné si prohlížet, co máme v digitální knihovně, jaké jsou například excerpované tituly v BMČ, potom tam máme kolekci medicína v literatuře, potom laickou literaturu, tím myslíme literaturu pro pacienty, případně jejich blízké, závěrečné zprávy interní grantové agentury Ministerstva zdravotnictví, potom sbírky Zdravotnického muzea a VHO.
Kromě našich katalogů, bibliografie, tezauru, autoritních záznamů, jsou tam i souborné katalogy, které budujeme, a jsou tam i katalogy jiných knihoven, které s námi společně v portálu Medvěk spolupracují. Je to třeba knihovna IKEMu, UHKT, Krajské zdravotní, a z Brna tady je taky, myslím, že nějaká knihovna, Nonzo, nebo jak se jmenují. Tak a já bych se nyní dostala k bibliografii medika Čekoslovaka. Je to tedy národní registrující bibliografie z biomedicínských oborů a je již vytvářena od roku 1947. Je volně dostupná v portálu Medvěk a v centrálním portálu knihoven a v současné době obsahuje asi 900 000 bibliografických záznamů. Co vlastně stálo za tím jejím vznikem? Takže ta bibliografie je vytvářena díky práci zejména dvou mužů, a tím byl Karel Růžička a docent psychiatrie Svetozár Nevole. Vlastně Svetozár Nevole ve 40. letech v odborném tisku velice kritizoval, že neexistuje ta lékařská bibliografie, ale oproti jiným kritikům se rozhodl, že s tím něco udělá. Zkamarádil se s knihovníkem z ústřední lékařské knihovny, s Karlem Růžičkou, a podařilo se jim přesvědčit ještě nějaké další lékaře a začali dobrovolně tu bibliografii od roku 1947 vytvářet. Samozřejmě si uvědomovali, že aby ta bibliografie nějakým způsobem přežila, tak potřebují nějaké institucionální zázemí, protože ty pokusy už tady byly v minulosti, ale většinou ty bibliografie se vytvářely třeba jenom 2 roky a potom zanikly. Díky jejich ústavné práci se nakonec opravdu podařilo přesvědčit asi správné lidi a v roce 1949 vzniká zdravotnické dokumentační středisko. Jehož hlavní činností bylo právě vytváření té bibliografie. Později toto zdravotnické středisko bylo sloučeno s ústřední lékařskou knihovnou Státní ústav pro zdravotnickou dokumentační a knihovnickou službu, což je vlastně předchůdce naší současné národní lékařské knihovny. Jinak ještě abych vám něco řekla zajímavého o panu docentovi Svetozáru Nevole a Karlu Růžičkovi, tak přestože já osobně považuji za 2 nejvýznamnější lidi, kteří v naší instituci působili, tak ani jeden neměl ten život příliš jednoduchý. Bohužel v 50. letech někdo z naší knihovny pana docenta udal s tím, že na jeho pracovišti přechovává pacienty, kteří mají diagnostikovanou nějakou psychiatrickou nemoc a tím nemusí nastoupit do vězení. Takže Svetozár Nevole byl uvězněn, byl odsouzen, několik let si odseděl a byl propuštěn až po amnestii, ale již se nemohl věnovat jeho vědecké práci. On tím pravděpodobně velice trpěl, stal se z něj řadový pracovník na psychiatrii a on se rozhodl, že ukončí svůj život sebevraždou, a ještě než to teda udělal, tak píše Karlu Růžičkovi dopis, aby i nadále rozvíjel tu jejich bibliografii, aby ji nenechal zaniknout. Karel Růžička se samozřejmě o to velice snažil, ale bohužel v 60. letech byl z politických důvodů z knihovny vyhozen a údajně potom propadl alkoholu. Co se týká prvního vydání BMČ, vyšlo tedy v roce 1949 v knižní podobě, neslo název Bibliografia medika Čekoslovaka a registrovalo literaturu z roku 1947. Aby to vydání mohlo vyjít, ono vlastně vyšlo ještě před založením toho zdravotnického dokumentačního střediska, tak bylo nějaké nutné finanční zajištění a to se nakonec podařilo díky Ministerstvu informací a osvěty, kde údajně seděl nějaký osvícený člověk a uvolnil na to peníze. To první vydání obsahovalo asi 2,5 tisíce bibliografických záznamů. Takhle vypadala titulní stránka a tiráž prvního vydání. Bylo to velice pěkné knižní vydání pro mezinárodní použití, vlastně doprovodný materiál jako úvod, tiráž, předmluva byly psány i v latině.
Co se týká excerpční základny, tak to první vydání excerpovalo asi 51 odborných českých a slovenských časopisů, sborníků a monografie. Velkou snahou bylo podchycení i prací českých autorů v zahraničí, ale to se moc nedařilo, vlastně systematicky se to daří až od roku 88, a to s využitím databáze Medline. Slovenské tituly byly excerpovány do roku 2000. Proč do tohoto roku? Tak vlastně po rozpadu republiky se Slovenská lékárská knižnice rozhodla, že si tu bibliografii bude dělat sama. My přestože jsme přemlouvali, že vzhledem k tomu, že ta bibliografie je vytvářena jako československá, tak bychom se na ní mohli spolupodílet obě dvě strany, tak oni nechtěli, přičemž já si myslím, že oni by na tom spíše vydělali, ale my tedy od roku 2000 slovenské tituly neexcerpujeme, tudíž v té bibliografii nejsou. Postupným nárůstem na 10 a v současné době ta bibliografie obsahuje asi 20 000 záznamů ročně. Kromě té základní řady vycházely ještě dvě doplňkové řady. Ta jedna byla vlastně anglickou verzí, byl to výběr z té základní řady, obsahovala asi polovinu záznamů. U těch záznamů byl název přeložený do angličtiny a u významnějších prací byla i anglická anotace. A pak ještě vlastně vycházelo zdravotnictví a právo. Co se týká vlastního zpracování, tak probíhalo klasickým ručním postupem, což znamenalo pracné ruční sestavování rejstříků, neuměrně dlouhé dodací lhuty tiskáren, takže někdy třeba ta bibliografie vyšla až s pětiletým zpožděním, a pak řada duplicitních prací, zejména při sestavování té základní řady a té její anglické verze. Proto začal být v 70. letech řešen projekt automatizace. Ten projekt se z mého pohledu výjimečně jako opravdu povedl, dotáhl se do konce a od roku 79 byla již bibliografie zpracovávána s využitím počítačů. Jedinou nevýhodou tohoto zpracování bohužel bylo to, že ta bibliografie neobsahovala českou diakritiku. No to souviselo s použitou výpočetní technikou, ale bohužel pravděpodobně tehdy jiné řešení nepřicházelo v úvahu. Pro nás to znamená to, že nám se podařilo ty záznamy od roku 77 všechny skonvertovat do markovských struktur, tak vlastně asi těch 15 let bylo bez té diakritiky, ono se ukázalo, že to je docela jako problém, takže jsme na to měli nějakého člověka, který upravoval diakritiku, a řekla bych, že teď 95% tady z toho období záznamu už tu českou diakritiku má. Později byl ten systém nahrazen modernějšími systémy, až jsme dorazili do roku 2008, kdy jsme vlastně byli v situaci, že jsme používali velice pěkný softwarový systém, který se jmenoval XML Editor pro zpracování bibliografie, ale vzhledem k tomu, že byl vyvíjen soukromou firmou a ještě to bylo období, kdy se trošku přitáhly kohoutky, tak jsme vlastně zjistili, že nemáme peníze na to, aby jsme mohli požadovat nějaké softwarové úpravy, a proto jsme se rozhodli, že budeme bibliografii zpracovávat v našem knihovnickém systému DaVinci Medvěk. Také jsme se rozhodli, že to zpracování bibliografie rozdělíme do dvou databází. V jedné teda zpracováváme monografie a seriály, v druhé je ta analytická úroveň. Všechny záznamy máme ve formátu MARC 21 a používáme katalogizační pravidla RDA. Pouze pro analytický popis používáme pravidla velkých databázových center, která částečně vychází z AC2 a z RDA. Co se týká vlastního zápisu článku, tak my se snažíme, aby jsme s tím měli co nejméně práce. Nejraději bychom byli, aby jsme ty metadata přebírali již od nakladatelů.
Děláme to, přebíráme ve formátu XML, ale je to zatím pouze asi 30 titulů, je to těch asi nejdůležitějších titulů, ale my v současné době excerpujeme asi 250 titulů, takže to není stále ani polovina. Snažíme se kopírovat z elektronických obsahů nebo plných textů, samozřejmě něco musíme udělat i ručním přepisem, to používáme skenovací pera. Pokud jde, tak stahujeme ty záznamy přes protokol ze 3950, ale to prakticky moc nevyužíváme, protože není odkud to stahovat. A automatizovaně přebíráme práce českých autorů z databáze PubMed. Využíváme celou řadu softwarových nástrojů, já vám nebudu detailně vysvětlovat, co který znamená, ale ten nástroj Medvěk API a Centrum administrativních aplikací Medvěk vlastně slouží pro to přebírání metadata plných textů mezi naší knihovnou a nakladateli. Pak tam máme například softwarový nástroj autoarchivace, který umožňuje samotnému uživateli nahrát si k bibliografickému záznamu článku plný text. A máme tam ještě udělaný, není to jenom nahrání, dojde tam i k nějakému ověření, aby ten článek nenahrál někdo jiný. U té aplikace PubMed BMC, vlastně když přebíráme záznamy z PubMedu, tak tím programem z něj uděláme markovskou strukturu a anglické deskriptory MeSH se automaticky přeloží do českého jazyka. Co se týká věcného téma, tak vlastně původně to věcné téma mezi lety 47 až 77 používaly se znaky mezinárodního desetinného třídění. A od roku 78 se používá český překlad amerického tezauru MeSH, a to podle metodiky databáze Medline. Tady je ukázka, jak vypadá záznam, který byl převzat z databáze PubMed, takže je tam vidět, že tam je spousta různých prolinků, skoro u všech záznamů máme abstrakta, buď to v češtině, nebo v angličtině, nebo tam jsou obojí. Vytváříme řadu virtuálních odkazů na plné texty, takže my umíme propojit článek, umíme poznat podle metadat, že článek má například plný text v databázi, kterou nakupujeme, což je zrovna tady ten příklad, kde je vidět, že plný text existuje v databázi Medline Complete nebo ProQuest, které obě dvě naše instituce nakupuje. Zrovna tak tohle je případ, že je to výstup z nějakého grantového projektu, tak je tam odkaz i do centrální evidence projektu. Co se týká retrospracování, tak od roku 2002 jsme se rozhodli, že chceme postupně převést celou tu bibliografii do elektronické podoby. A to se nám podařilo v letošním roce, takže nyní jsou v databázi záznamy od roku 1947. Jsou teda v různé kvalitě, protože samozřejmě ty starší záznamy nemají deskriptory MeSH, nemají autory propojené na autority, ale to se budeme nějak postupně snažit dodělat. Ty tištěné výstupy jsme zdigitalizovali s OCRkem, jsou volně dostupné prostřednictvím naší digitální knihovny. A v letošním roce se rozhodujeme, jak budeme pokračovat dále, protože my bychom samozřejmě chtěli, aby v té bibliografii byly analyticky zpracovány časopisy od prvních čísel, což v našem případě znamená asi od roku 1850. Ono těch titulů tam zase nebylo hodně, ono v tom 19. století to je třeba 10 titulů, ale už ten začátek 20. jich je asi 60. Takhle vypadá například záznam článku, to tady uvádím jenom pro, že to není vždycky nuda, je to nějaká kazuistika z roku 1863, která se jmenuje Zácpa střev švestkovými peckami, ta kazuistika je velice vtipná, takže kdybyste si ji chtěl někdo přečíst, tak je i volně dostupná v naší digitální knihovně. Tady na grafu je vidět, kolik záznamů bibliografie podle let, takže je vidět, že to je zpracováno od roku 1947. Tam takové ty malinké
výskyty 1861 až 1879, to bylo nějaké testování, jsme získali jeden rok nějakého brigádníka. A jinak ty výkyvy většinou byly způsobeny politickými událostmi. Jednak to je období po roce 68 a potom období po rozdělení republiky. V současné době teda excerpujeme přibližně 250 biomedicínských titulů, roční přírůstek je asi 20 000 záznamů. Čtvrtletně probíhají importy z databáze PubMed Medline a v záznamech používáme celou řadu identifikátorů. Velice si uvědomujeme, že bibliografie, aby v dnešní době přežila, aby vůbec uživatelé ji používali, tak by se měli snadno nějakým bezbariérovým způsobem dostat k plnému textu. Tomu plnému textu máme nyní tři cesty. Jednak uvádíme URL adresu na stránky časopisu, pokud ten časopis ty plné texty vystavuje, máme asi 130 000 odkazů. Bohužel se ukazuje po čase, že řada těch odkazů není funkční a my je pak to musíme opravovat nebo umazávat. Potom uvádíme virtuální odkaz do naší digitální knihovny, to máme v současné době 150 000 odkazů. Jsou to jednak věci, které byly digitalizovány a pak jsou to plné texty, které získáváme od nakladatelů. My máme v současné době nasmlouváno asi 90 časopisů, kde můžeme přebírat plný text a můžeme ho vystavovat v naší digitální knihovně. Pak používáme identifikátor DOI, což má asi 17 000 odkazů. Bohužel není jich zase příliš v současné době. Myslím si, že české časopisy na to ještě nejsou příliš zvyklé, aby ten identifikátor uváděli, bývá to spíše u těch zahraničních. Takže tady je třeba ukázka záznamu, který má ten identifikátor DOI, ale bohužel ne vždycky to znamená, že ten plný text je volně dostupný, což je zrovna příklad tady toho článku, kdy odkaz tam na plný text je, ale když si ho chcete přečíst, musíte zaplatit 43 liber. Tak a já se nyní dostávám k druhému našemu významnému informačnímu zdroji a to je překlad Thesauru Medical Subject Headings. Je to tedy slovník určený pro zpracování, pořádání a vyhledávání biomedicínských informací. Jehož producentem je Národní lékařská knihovna v Bethesdě v USA. Slovník je vytvářen již od roku 1960. Co se týká struktury Thesauru, tak základní stavební jednotkou je deskriptor a deskriptory jsou uspořádány do stromové struktury. Základ tvoří 16 kategorií, které se dále větví a každý deskriptor má přiřazený minimálně jeden kód, který určuje jeho postavení ve stromu. Těch kódů může mít samozřejmě více. Takhle vypadá 16 základních kategorií, jsou to třeba anatomie, organismy, nemoci. A tak to vypadá stromová struktura. Co se týká obsahu a struktury deskriptoru, tak já se to budu snažit trošku vysvětlit, ono to není úplně jednoduchý na pochopení, ale deskriptor má jeden nebo více konceptů. Jeden koncept je vždycky preferovaný, ty ostatní jsou nepreferované. Každý koncept má jeden hlavní termín a k němu vážící se synonyma. Vztahy těch konceptů k tomu hlavnímu deskriptoru mohou být různé, můžou být příbuzné, podřízené nebo nadřazené. Já jsem se snažila to tady ukázat na jednom deskriptoru, vybrala jsem indukovaný potrat a ten jsem vybrala proto, protože to je jeden z mála deskriptorů, který má zrovna všechny ty vztahy mezi těmi koncepty. Takže deskriptor indukovaný potrat má jeden preferovaný koncept a ten se jmenuje indukovaný potrat a ten má synonyma třeba interrupce, umělé přerušení těhotenství, umělý potrat a tak dále. Dalším konceptem, který je nepreferovaný a je v podřízeném vztahu, je potrat indukovaný léky. Ten na sebe také může vázat synonyma, například tady je potrat vyvolaný chemickými látkami. Další nepreferovaný koncept, který je v nadřazeném vztahu, je tady například potrat místo antikoncepce,
které má synonymum kontrola porodnosti pomocí potratu. Ty nadřazené termíny často nebývají těmi nepreferovanými koncepty, ale když už tam jsou, tak jsou to většinou termíny, které se, nebo to téma se příliš nevyskytuje v odborné literatuře. A dalším nepreferovaným příbuzným konceptem jsou techniky provádění potratu, které opět na sebe váží nějaké synonymum. V Bethesdě s těmi nepreferovanými koncepty zachází tak, že když se najednou v literatuře nějaká problematika začne víc popisovat a týká se to nějakého nepreferovaného konceptu, tak on se vlastně může odtrhnout a stane se z něj samostatný deskriptor. Nestává se to často, ale někdy se to stává. Deskriptor obsahuje celou řadu dalších údajů, jako třeba obsahuje definice, povolený seznam podhesel, odkazy typu vystéž, anotace, historické poznámky a další údaje. Takhle vypadá záznam třeba deskriptoru Aicardiho syndrom, kde je vidět, že je i přeložená definice do češtiny, jsou tam nějaké vis odkazy, je tam seznam povolených podhesel a seznam kódů. Ještě tady u toho překladu je vlastně vidět, že ten český překlad je mnohem rozsáhlejší než ten anglický. My samozřejmě neděláme doslovné překlady, my vždycky pro překlad odborných termínů se snažíme využít některé české zdroje. Nejčastěji využíváme například pro nemoce velký lékařský slovník od pánů Hugo a Vokurka, s nimiž vlastně máme na to i nějakou domluvu. Kromě deskriptorů meštry obsahuje ještě podhesla, nebo si jim říká také kvalifikátory, které umožňují zúžit nebo upřesnit to popisované téma. Celkem jich je asi 82 a deskriptor nemusí mít žádné povolené, nebo může mít všechny, nebo nějaký určitý počet. MeŠ obsahuje ještě doplňkovou databázi, která se jmenuje Supplementary Concept Records, a ta vlastně umožňuje dohledat zejména pro léčivé látky, případně pro nějaké syndromy vzácné nemoci, jaký deskriptor se má použít. V současné době tato databáze obsahuje asi 230 000 záznamů, je aktualizována jedenkrát týdně a ta teda není překládaná. Tohle to přejdu, no to stejně asi na vás příliš složité. Co se týká vlastního překladu, já teď bych tady řekla trošku rozdíl mezi tím, jak jsme začali vytvářet BMČ, jak jsme začali vytvářet MeŠ, takže BMČ, tam tomu předcházela mohutná příprava, všichni to chtěli, šlo o to jenom zajistit to nějakou institucí a penězmi. Oproti tomu použití MeŠ bylo úplně něco jiného. Vlastně pro bibliografii se, jak už jsem říkala, se používaly znaky mezinárodního desetinného třídění, ale ukazovalo se, že to není dostatečné a vlastně naši pracovníci na svých cestách zahraničí zjistili, že asi nejvíce osvědčený je ten americký thesaurus a začali ho tak podloubně používat už asi od roku 73 právě pro tu anglickou verzi BMČ pro pořádání. Pak se rozhodli od roku 77, že už oficiálně ho začnou překládat, ale ono to tehdy to nebylo žádoucí, tak se vlastně rozhodlo, že ten překlad se bude dělat pouze do doby, než vznikne systém Medinform. To byl systém východního bloku. Naštěstí se ho nepodařilo nikdy realizovat, přestože na něj bylo spousta projektů. Ty projekty se řešily asi 8 let, ale já jsem z nich žádný výstup neviděla a tím pádem už ten MeŠ se začal nějak používat a už asi nikdo neměl odvahu říct, jak je možný, že si v Národní lékařské knihovně překládáme nějaký americký thesaurus.
V roce 1991 se nám podařil úplný český překlad a to úplný znamená, že se přeložily všechny ty hlavní deskriptory nebo záhlaví těch hlavních deskriptorů. My vlastně až do roku 2004 jsme vůbec neměli možnost překládat synonyma a ty nepreferované koncepty. Co se týká vlastního překladu, tak používáme aplikaci Mesh Translation Maintenance System, kterou vyvinuli v Bethesdě a mohou ji využívat překladatelské instituce. Vlastní metodika překladu tak dříve byla velice ovlivněna zejména tím tištěným výstupem, což znamenalo, že byl kladen důraz na slovo v řadící pozici. A oproti tomu dneska klademe důraz na přirozený slovosled, na aktuálnost a úplnost. Snažíme se teda v poslední době zejména doplňovat ty vis odkazy i zastaralé termíny, včetně historických, synonyma, české, latinské nebo řecké ekvivalenty, různé pravopisné varianty, různé slovosledy. Minimálně se snažíme používat zkratky, zrovna tak se snažíme nepoužívat slangové, lidové, hovorové výrazy, použití jednotného množného čísla, to se snažíme řídit originálem anebo zvyklostmi českého jazyka. A v případě, že hrozí k záměně s jiným termínem, tak se do závorek uvádí zpřesnění, což je třeba například atlas, což je obratel a zároveň je to typ dokumentu. Každý rok překládáme nové deskriptory, doplňujeme překlady těch nepreferovaných konceptů a nepreferovaných termínů a od roku 2010 překládáme i definice. Neustále provádíme revizi těch dřívějších překladů a snažíme se využívat všechny možné dostupné zdroje, a to jak tištěné, tak dneska hlavně asi na internetu. Co se týká, teda jak vypadá ten překlad v roce 2017, tak tady v tabulce vidíte, že vlastně deskriptory máme přeložené všechny, ale jsou zde pořád velké rozdíly u těch nepreferovaných konceptů a nepreferovaných termínů a u definic, ale vzhledem k tomu, že v roce 2004 jsme vlastně měli pouze ten první řádek a v těch ostatních bychom měli nulu, taky tak si myslím, že nějakým způsobem postupujeme. Třeba se nám jednou podaří ten anglický originál dohnat. Kde všude se dá náš tezaurus používat? Jednak v lékařských knihovnách, informačních pracovištích pro zpracování, vyhledávání biomedicínských informací, a to včetně jejich integrace do knihovnických systémů. My tedy MESH poskytujeme na základě licence, platí se za tu licenci 1000 korun. Potom používáme pro zpracování národní bibliografie, bibliografie Amerika Čekoslovaka. Potom se dá používat za účelem analýzy, popisu nebo překladu informačních zdrojů. Dá se integrovat do webových aplikací. Například teď byl integrován do centrálního portálu knihoven pro možnost lepšího vyhledávání. Poskytujeme ho také pro výzkumné a výukové využití. Na výzkum ho má třeba ČVUT nebo Matematicko-fyzikální fakulta Univerzity Karlovy. Na výuku ho používají na UISKu v Praze a na Univerzitě Komenského v Bratislavě. Tezaurus distribuujeme ten český překlad ve formátech XML, ISO, Mark 21 a ISO Unimark. A ještě jsem zapomněla říct, pro ten výzkum a výuku ho poskytujeme zdarma. Pravidelně ho odebírá asi 20 organizací. No, to vypadá, že to není příliš velké číslo, ale jedna organizace je třeba Univerzita Karlova, jedna organizace je třeba Masarykova univerzita. A nám už je pak vlastně jedno, kdo všechno ho na těch univerzitách používá. A je tedy volně dostupný přes portál Medvik. Tak a tím jsem se dostala k třetímu informačnímu zdroji, což je digitální knihovna, vytvářená v naší instituci. K
kterou budujeme od roku 2008, a to v systému Kramerius, a v současné době má naše digitální knihovna 3 rozhraní. Bohužel ty 2 novější rozhraní, jedno to klientovské, to třetí vlastně vyvinuli tady v Moravské zemské knihovně, tak neumí moc pracovat s PDFky. A my od těch nakladatelů přebíráme PDFka a dáváme je do Kraméria, takže pro nás bohužel stále asi je nutné nejvíce používat to první rozhraní, ale náš kolega je členem toho vývojového týmu Kraméria, tak doufáme, že se nějak podaří, aby tam se lépe pracovalo i s těmi PDFky, protože ono původně i se myslelo, že standardem té digitální knihovny bude JPEG a PDFko, bohužel pak nakonec to byl jenom JPEG, a my se zase nechceme vzdát toho, že od těch nakladatelů ty PDFka bereme. A jsme navíc součástí České digitální knihovny. V současné době máme v digitální knihovně asi necelých 6 000 monografií, 269 periodik, přes 20 000 článků, celkem to dělá asi 1,5 milionu stránek. Myslím si, že v čem jsme o něco lepší než jiné instituce, tak asi 44% toho obsahu je volně dostupného přes internet. My se snažíme některé ty tituly odlicencovat. Výhodou asi máme to, že řadu těch odborných lékařských periodik vydává stále jedna odborná společnost. Netvrdím, že se to daří vždycky, ale některé společnosti nám již podepsaly, že ten zdigitalizovaný dokument můžeme veřejně zpřístupnit. Dokonce ve 2 případech nám sehnali i sponzora, který nám titul zdigitalizoval. Standardy digitalizace dodržujeme teda standardy Národní digitální knihovny, takže tady jenom něco na ukázku. Máme vytvořený dlouhodobý digitalizační plán, a každý rok sestavujeme krátkodobý plán, který vychází z toho dlouhodobého a zároveň z nějakých aktuálních potřeb. Co vlastně primárně digitalizujeme? Tak nejraději bychom digitalizovali to, o co je zájem, ale snažíme se to tak nějak kombinovat, o co je zájem, co je zničené, zejména tím rozpadem toho nekvalitního papíru nebo někdy i mizejícím písmem u nekvalitních rozmnoženin a vzácné tisky. Ty se nám teda naštěstí zas tak nerozpadají. U periodik ta situace ještě o něco horší, protože řekla bych, že ty monografie vypadají líp než periodika, která jednak se pravděpodobně i více využívala, a tam kolikrát už nemáme ani co digitalizovat. Tady nevím, jestli něco vidíte, ale my, jakmile něco zdigitalizujeme, tak vlastně vždycky se u toho bibliografického záznamu objeví ikonka se vstupem do plného textu. Máme vlastní digitalizační pracoviště, kde v současné době pracují 3 pracovníci na plný úvazek. Velkou nevýhodou je to, že máme pouze 1 profesionální skener. On stál tehdy asi 1 milion, a bohužel my zase nejsme tak bohatá instituce, aby jsme si těch skenerů mohli této kvality dovolit více, takže když se nám letos stalo, že ten skener měl rozbitou nějakou součástku, tak se pak 2 měsíce vlastně neskenovalo. Samozřejmě snažíme se využívat i externí digitalizace, a to zejména tím, že podáváme viskové projekty, a to pak pro nás dělají externí firmy. Dalším informačním zdrojem, které v knihovně vytváříme, jsou jmenné autority z oboru lékařství a zdravotnictví, a to děláme vlastně v kooperaci s ostatními knihovnami pod vedením Národní knihovny. My máme v současnosti asi přes 76 000 těch jmenných a přes 19 000 korporativních autoritních záznamů.
My samozřejmě se snažíme tomu dát ještě nějaké něco navíc. Ono to souvisí s tím, že máme to zdravotnické muzeum, které vlastně původně bylo vytvořeno jako biografické zdravotnické muzeum, kde máme spoustu věcí vážící se k určitým lidem. Takže máme třeba fotografie lékařů, máme diplomy lékařů, máme medaile třeba s jejich podobiznami, máme i jejich korespondenci a částečně máme i nějaký archiv. A my bychom chtěli postupně všechny tyhle ty věci navázat na ty personální autority. Trošku si slibujeme od nové verze Kraméria, která by umožňovala tam možná i tyto ostatní věci tam vkládat. A potom třeba přes ty jmenné autority zpřístupňovat. U autorů vždycky jsou odkazy, kde autor je, u kterých dokumentů je dotyčný autor a potom i které publikace jsou o daném autorovi, což je třeba tady vidět na ukázce Jana Evangelisty Purkyně, takže o něm je tam 440 prací a 73 prací on napsal. Naše instituce je také dokumentačním centrem Světové zdravotnické organizace a to od roku 1992. Co to vlastně znamená? Znamená to, že získáváme, zpracováváme a zpřístupňujeme dokumenty WHO, a to v tištěné i elektronické podobě v portálu Medvig. V současné době je v portálu, aspoň jsem to tak napočítala, asi 9000 dokumentů. Dříve to probíhalo tak, že vlastně my jsme dostávali každý rok hromadu tištěných dokumentů, které jsme si zpracovali a uživatelé mohli využívat. V dnešní době nám těch tištěných dokumentů podle mě přijde tak do 10 kusů, ani ne, možná někdy to je i 5 kusů za rok. A pak nám chodí v pravidelných intervalech seznamy, kde si vlastně vybíráme z dokumentů WHO, které jsou pro nás relevantní a chceme je zařadit do naší databáze. Oni vlastně asi v 95% v současné době mají všechno v elektronické podobě a dokumenty jsou volně dostupné přes stránky WHO. My si teda vybíráme, zejména nám záleží na jazyku, protože nebudeme do naší databáze zařazovat dokumenty ve španělštině a pak i to, co se týká trošku našeho regionu, takže nevybíráme třeba například literaturu, která je vyloženě pro rozvojové africké země. V případě, že si dokument vybereme, tak ho zpracujeme jako elektronický dokument s odkazem do jejich digitální knihovny a uživatel se tak i dostane k tomu dokumentu. Jako výhodu spatřujeme v tom, že to máme zpracovanými u nás, že to najde na základě česky položeného dotazu. Tak já jsem se dostala asi skoro ke konci své přednášky. Pracováváme sbírky zdravotnického muzea. V současné době jsou tam všechny knižní sbírky zpracované, částečně je tam zpracovaný i film a grafika. Ten film je tam částečně pouze proto, my bychom ho i zpracovali, my vlastně nevíme, co na těch filmech máme. My máme asi 100 zdravotnických filmů a existují k tomu nějaké seznamy, ale ty seznamy nejsou dostatečné k tomu, aby jsme vytvořili nějaký bibliografický záznam. Takže naštěstí většinou se ozve Česká televize, že chce nějaký film zapůjčit, my ho zapůjčíme, ona nám ho zdigitalizuje a my tím pádem ten film můžeme zpracovat do databáze. Nyní řešíme s Národním filmovým ústavem, že se nemůžeme spoléhat jenom na Českou televizi a pravděpodobně v Českém filmovém, v Národním filmovém archivu pravděpodobně bude moct například žádat peníze nebo nějakým způsobem se podaří ty filmy zdigitalizovat, protože si myslím já osobně, že je velká škoda, že vůbec nevíme, co na nich je.
Jinak, kdyby kohokoliv z vás to zajímalo, co v těch sbírkách máme a co už je zpracované a je vidět přes portál Medvěk, tak je právě možné zvolit tu kolekci Zdravotnické muzeum. Je to například vhodného i pro to, koho zajímají dějiny lékařství, protože je tam samozřejmě i spousta současných monografií, které se dějinami lékařství zabývají. A takhle vypadá třeba záznam na nějaký vzácný tisk z roku 1576, který byl zdigitalizovaný, takže jsou zde i poznámky o tom, jak přesně ten exemplář vypadá a kdo ho zdigitalizoval. Tak, já tím pádem děkuju za pozornost a teď bych asi očekávala nějaké dotazy. Já jsem skončila asi o 20 minut dřív, koukám. Má někdo nějaké dotazy? Já to zkusím ještě jednou. Má někdo nějaký dotaz? Může být jakýkoliv? Jo, už vidím. Děkuju. Dobrý podvečer, já bych se zeptala, jestli máte nějak zmapované, jaký jsou vaši uživatelé, jak jsou ty informační zdroje využívané? Samozřejmě to nějakým způsobem zmapovaný máme, tak my už tím, že jsme instituce, která se úplně nezaměřuje na toho koncového uživatele, tak je to asi obtížný říct, pro nás primárně vytváříme zdroje pro celou síť lékařských knihoven v České republice. Jo, takže my tím, že vytváříme tu bibliografii, taky mohou využívat všechny knihovny po celé republice a myslím si, že kdyby ta bibliografie tady nebyla, tak by to chybilo všem knihovnám, nejenom těm lékařským, ale vím i ze zkušenosti, že ve vědeckých knihovnách říkají, že to je jeden ze zdrojů, který je pro ně nesmírně důležitý. Naši vlastní uživatelé, jako který k nám opravdu do knihovny chodí, jsou to zejména studenti. A v dnešní době ještě studenti nelékařských povolání. A souvisí to s tím, řekla bych, že lékaři nemusí psát bakalářské, magisterské práce, tudíž nepotřebují tolik literatury k tomu, aby něco napsali. Ke studiu si myslím, že jsou plně saturovaní lékařskými fakultami. Oproti tomu zdravotnické obory jako zdravotní sestra, fyzioterapeut, radiologický asistent a podobně, ti všichni práci píší, takže v současné době vidíme, že ti nás využívají nejvíc. Potom tím, že nakupujeme zahraniční databáze, a zahraniční databáze, všechny se u nás dají využívat vzdáleným přístupem, tak si myslím, že k nám přistupují lidé z celé republiky, kteří nejsou pod nějakou univerzitou, protože samozřejmě univerzity těch zdrojů mají mnohem více, ale většinou se k těm zdrojům dostane pouze buď to student, a nebo akademická obec té univerzity, ale už ne člověk zvenku. Jo, a to je další skupina. Myslím si, že nás příliš nevyužívají lékaři v takovém tom produktivním věku, protože na to nemají čas. Hodně postgraduální studenti lékařských a zdravotnických oborů nebo i nějakých přírodovědných oborů. Řekla bych, že v čem vidím já třeba velkou výhodu je to, že máme ty sbírky ucelené. My vlastně nevyřazujeme z našich fondů, my vyřazujeme jenom nějaké multiplikáty nebo duplicitní exempláře a nebo nějaké nepreferované jazyky. Třeba dřív jsem hodně brala ruština, to dneska je prakticky u nás nevyužívaná. A tím pádem je tam určená jakoby celistvost, jo, a kompletnost těch sbírek. Jestli to stačí takhle. Má ještě někdo nějaký dotaz?
Tak já bych se zeptala na dvě věci, nebo mám dvě otázky. Ta první by zněla, kolik lidí fyzicky vlastně se podílí na tom, co si nám tady teď představila v současné době, kolik vlastně lidí v tom oddělení, jemuž ty velíš, je. A pak ta druhá otázka, která na to trošku navazuje, pokud jsou tady nějací potenciální uchazeči o práci ve vaší knihovně, tak co jim vaše knihovna může nabídnout? Tak. Děkuju. V knihovně nás v současné době je přes 70 zaměstnanců, jako celá knihovna. Já mám pod sebou asi 35 lidí, z nich si myslím, že okolo 20 se podílí tady na těch činnostech. Ono nejenom oni, my jako nutně například po tu bibliografii potřebujeme tu softwarovou podporu, tam bychom se bez toho vůbec neobešli a my vlastně máme v knihovně oddělení knihovních aplikací a digitalizace, kde tři lidi jsou čistě jenom na digitalizaci a pak jsou tam dva, jsou to teda vystudovaní knihovníci z UISKu, ale jsou to dneska spíš programátoři, což bych řekla, že je taková velice vhodná kombinace, že nám jako knihovníkům rozumějí a bez nich bychom se tam určitě jako neobešli. Nám se jako za poslední roky, co se nám určitě podařilo se nám zjednodušit ten jmenej popis. Tím, že najednou přebíráme data, metadata od nakladatelů, tak nám ubylo spoustu práce. Navíc oni jsou většinou ochotní i dělat nějaké úpravy, když jsme upozorňovali, že tam mají takové a takové chyby, tak bych řekla, že po nějaké leté spolupráci se celkem metadata vyladily. Ale co se nám nedaří, tak věcný popis. Věcný popis jsme zkoušeli nějakým způsobem urychlit a máme v současné době normu asi půl hodinu na jeden záznam. U článku, u monografie je to míň, u monografie je to asi čtvrt hodiny, ale když chceme zaručit kvalitu, tak prostě ta půl hodina tam musí být. U nás většina těch lidí, kteří tam pracují, jsou teda vystudovaní knihovníci. Z nějakého asi mý vlastní zkušenosti, já si myslím, že knihovník jako chytrej, který ho to baví, se nějakým způsobem tu medicínu doučí. Ono to trvá třeba rok, myslím si, že ten první rok u nás je určitě těžký. Jednak navnímat tu lékařskou terminologii, trošku se naučit orientovat v meši, protože ten meš je vlastně potřeba i pro to vyhledávání. Trošku i se seznámit vlastně vůbec, jak to lékařství a zdravotnictví tady funguje, ale nepamatuju si, že by to jako knihovník nedal. Oproti tomu u těch jiných povolání, měli jsme tam i lékaře, tak lékaře to většinou nějakým způsobem přestalo bavit. Nebo nechtěli tomu věnovat takovou péči, jako jsme si představovali my knihovníci. Takže máme v našem týmu, určitě máme tam jednoho chemika, pak tam jeden člověk vystudoval nějaké povrchové doly a teď myslím, že nastupuje farmaceutka, tak to uvidíme, jak ta si s tím poradí. Ale měli jsme už třeba zkušenosti, že tam nastoupila farmaceutka s dvěmi atestacemi, nastoupila teda na věcný popis a ona ani za rok nebyla schopná jednoduše udělat analýzu, syntézu textu. Takže ona jako nedokázala vypíchnout to hlavní téma, takže ona byla schopná pro jeden článek použít třeba 50 deskriptorů. A nechápala, proč tam těch 50 deskriptorů nedáme. My jsme ji hrozně obtížně vysvětlovali, že jakmile tam dáme u všech článků 50 deskriptorů, tak pak na jakýkoliv dotaz vylezou úplně nesmyslný čísla záznamů. Ale u těch knihovníků bych řekla, že ty si tady těma předmětama, já nevím třeba, jak je to na KISKOLE, na UISKu v Praze vždycky, jak to jmenný, tak to věcní zpracování tam nějakým způsobem, jako bych řekla, že ty lidi, když vyšli, tak to uměli,
a s těmi jsme nikdy nebyli problém a jako doučit se jako ten jiný obor. Myslím si, že úplně ideální by bylo, kdyby třeba existoval rekvalifikační kurz na lékařského nebo zdravotnického knihovníka, který by mohl být třeba v onlineové podobě. A tam by se zájemce o práci u nás mohl seznámit třeba už s tou základní terminologií, nebo třeba co je důležitý někdy vědět, typy lékařských studií, které se dělají a další věci. A třeba to tak v budoucnu někdy bude, no. Ale jinak určitě bych se nebála pracovat u nás, protože si myslím, že zase je výhoda, že u nás ta práce je hodně zajímavá. Nejsme až zas tak velká knihovna, že by člověk musel dělat i vyloženě jenom jednu konkrétní věc, ale zase nejsme tak malí, aby jsme dělali jako jenom takové ty základní věci. Mně to také stačí. Ještě se můžu zeptat na jednu věc. Jaké typy vzdělávání vy poskytujete? Třeba vzděláváte veřejnost k nějaké zdravotní gramotnosti nebo nějakým tématům, která souvisejí s činností knihovny? Určitě poskytujeme vzdělávání v té oblasti lékařského knihovnictví. To běží u nás pravidelně. My navíc stále jakoby metodicky vedeme ostatní lékařské knihovny. Ono vlastně po rozpadu republiky, ta síť těch knihoven se nějakým způsobem rozpadla, jakoby těch oborových, ale my jsme se snažili to celou dobu udržet a nějakým způsobem to funguje. Takže my každý rok lékařským knihovnám, což znamená knihovny v nemocnicích nebo i na lékařských fakultách, poskytujeme celý cyklus školení, buď to, co my si myslíme, že bychom je měli školit, případně bereme i návrhy od nich. Potom jsme začali dělat samozřejmě i školení pro tu veřejnost, ale to bych řekla, že nám zatím moc nejde. Jo? Takže jsme pořádali byl tam určitě jeden seminář o zdravotní gramotnosti, pak tam byl seminář první pomoc, byl tam semináře pro seniory, což bylo zajímavé, to měla Iva Zadražilová a omylem se poslali pozvánky někomu jinému, než se měli pozvat a na seminář dorazili seniori lékaři. A to bylo velice překvapivý ten seminář, protože tam ten jeden lékař vystoupil. Jestli si vůbec uvědomujeme v Národní lékařské knihovně, kolik tady je důchodců lékařů a že i oni jako důchodci se chtějí nějakým způsobem vzdělávat. Ale opravdu nebudou chodit k nám do knihovny. A jak je možné, že v dnešní době nemáme všechno volně dostupné elektronicky? Takže já jsem tam na ně jako na ty lékaře od těch 65+ koukala a pak tam vystoupila jedna lékařka, která říkala, jestli o tom teda vědí na ministerstvu zdravotnictví, že nemáme ty všechny zdroje, které oni by chtěli. A jestli by teda důchodci neměli lobovat, aby my jsme neměli vyšší rozpočet, aby jsme mohli nakoupit všechny zdroje, protože my samozřejmě nemůžeme nakupovat všechny zdroje. Ještě jenom pro doplnění. Většina lékařských zdrojů je velice drahých, takže lékařská zahraniční monografie tištěná stojí většinou okolo 4000. Pohybuje se to od 4 do 20. 10 bych řekla, že je takovej standardní průměr. Elektronická jedna stojí vlastně většinou jednou tolik. Takže my, když zvažujeme, si koupíme nějakou knížku tištěně nebo elektronicky zahraniční, ještě třeba například od Elsevieru, což je číslo jedna v monografiích v medicíně, tak pro nás je pořád lepší koupit tu tištěnou, protože jich koupíme víc, než koupit tu elektronickou a třeba ještě elektronickou pouze s jedním přístupem. Jo, tam bych řekla, že nám se určitě do nějakého roku asi 2000 dařilo podchycovat ty zahraniční zdroje skoro v úplnosti, tehdy teda v tištěné podobě. Jednak na to byly peníze, nakupovalo se to i centrálně, pro ostatní instituce se vytvářely mikrofiše, u nás bylo velké mikrografické oddělení, a vlastně poté, co to zaniklo, tak my nakupujeme jenom na to, co máme peníze a bohužel se stává, že v některých oborech například vůbec nemáme dostupná základní zahraniční periodika.
V dnešní době to vypadá, že by to mohl vyřešit Czechelip, ale teď se ukazuje, že to pravděpodobně taky tak nebude, ale napadlo nás, že by se mohli třeba příští rok zkusit udělat nějakou analýzu, až opravdu uvidíme, co se v Czechelipu nakoupí, které zdroje například vůbec v České republice pro medicínu dostupné nebudou. No, ono, ta částka se většinou mění, hlavně u těch elektronických zdrojů. Já bych řekla, že my teď dáváme na elektronické zdroje určitě asi okolo 2 milionů. A na tištěný zdroje my ještě to máme tak, že české zdroje nakupujeme všechny, které se týkají našeho oboru a ještě jeden exemplář považujeme za archivní. Takže se snažíme nakupovat minimálně ve 2 zdrojích. U českých periodik máme celkem výhodu, že tím, že to zpracováváme do bibliografie, také máme ve většině případů zdarma. Na ten nákup těch českých knížek máme nějak spočítáno, že potřebujeme minimálně 300 tisíc. V případě, že bychom chtěli nakupovat zahraniční knížky, potřebovali bychom určitě minimálně dalších 300 tisíc. Což se nám některý rok zadaří, někdy ne. Ono někdy se objeví třeba peníze z něčeho jiného. Takže my se třeba snažíme neustále sledovat ty zahraniční věci, ale i se stane, určitě se nám to stalo v posledních letech, že byl rok třeba, kdy jsme museli řešit stěhování depozitáře. Stěhování velkého depozitáře se pohybuje v částce třeba 800 tisíc a tudíž jsme třeba vůbec neměli peníze na nákup ani jedné zahraniční knížky. Má někdo ještě nějaký poslední dotaz? Klidně se můžete zeptat. Jinak určitě, kdo by měl zájem o práci u nás, tak se nebojte, my mladé tváře u nás určitě máme rádi a kdo sleduje konference, tak určitě vidíte, že pravidelně někoho u nás do knihovny hledáme, jednak lidé, u nás teda bych řekla je nízká fluktuace, ale lidé odchází do důchodu někteří. Takže bych řekla, že každý rok je nějaké místo volné. Samozřejmě, co ještě umožňujeme v případě, že byste chtěli dělat s náma nebo s naší spolupráci nějakou bakalářskou nebo magisterskou práci, tak se taky tomu nebráníme a máme s tím dlouhodobé zkušenosti. Tak, děkujem. Jo, jo. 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 Jo.